Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u 29. dílu ze série Hunter Story. Dneska je to poprvé, co natáčím, když mám nad 100 odběratelů, za což mám v informaci hrozně moc poděkoval. A máte tady i slíbený let's play, který jsem vlastně říkal, že možná dneska natočím, takže už ho tady natáčím. Já tady mám už zapnuté stopky, takže si zkušeně zapínám. Stopky mám už lognutý dungeon, pár minut, jsme tam zatím 3 DPSka. A pár minut z toho důvodu, že jsem pak zkoušel nahrávání a marně jsem doufal, že se někdo přijde. Když jsem začal hrávat, tak to byl ještě jeden healer, ale ten už očividně odešel, takže už nám chybí i tank, i healer. Jinak bych chtěl teda ještě jednou hrozně moc poděkovat za tu stovku odběru, za což vám hrozně moc děkuju. A jmenovitě bych chtěl pojmenovat i hráči Jong, se nevím, jak se přesně čte, Jong, se nevím, prostě přesně, pomlouvám se ti, který jsem měl takový, který jsem se tady chvilku pokecal. A dále bych chtěl taky poděkovat kanálu Check of Players, který mě napsali komentář k informačce, a ještě Hunterovi, který mi napsal informace, a vy, když se informačko dotkliknete, tak je tam, tady ty všechny uvidíte, takže určitě se koukejte na jejich videa, určitě jsou super, ale to už myslím, že bylo dost kecání a my už se můžeme vydat expit. Furt nám teda chybí, hele, ale to, ne, počkat, já nejsem 35 až 39, jo, že nám chybí furt healer a tank. A mám 130 giga místa na desku, takže bych mohl hrávat i dlouhý díly. Ale teďka mě napadlo, že já to lívnu. Kouknu se, jestli se nepůjde BGčka. 7-0 a 6-0, tak to nemá cenu. A zpátky tam loguju. Oh, neskutečné. Vypadá to, že poprvé v historii to vypadá, že možná se zajdeme dungeon. Což by bylo úplně super. DPSko, prosím, přijmi to, prosím. To jsem opravdu nečekal teda. To bylo nějaké překvapení. To mě někdo na mě hodil štěstí. Jako DPSko, kruci, tak to přijmi, ne? Kruci, já bych fakt chtěl jít dunk, prosím. Prosím, doufám, že to teda přijme, protože to by bylo úplně super, že by to zašel dungeon. Jak vidíte, nic se nestalo. A teď se nakonec, protože jsme na ISu, to začíná tak nějak jebat. Takže já dám lomeno reload. Doufám, že teď ještě furt nahrávám, když dávám reload. Tam se to celý nezalagovalo, nezabugovalo a cosi. Teď mi FPSka úplně běhají na malinkých číselkách, takže doufám, že se to teď nějak nelaguje nebo něco. Protože můj kompl už taky není úplně ten nejvýkonnější. No a jak vidíte, zase je to v řiti. Random Classic Find. Jo, takže i stopky mě zmizely, no super. To jsem nadšený. Marně jsem si myslel, že se půjde dungeon, ale ok, ok. Byl bych fakt rád a ono hovno. Víte co, já příště až budu mít čas, protože teďko no, opět nemám, než je to fakt trapný říkat. Tak já si počkám, až se Doomkill má je načte. A pak vlastně začnu nahrávat, až když bude Doomk načtený, že vlastně nebudu dělat nic mimo kamerou, akorát to budu stát a čekat na ten slavný zvuk. Takže to bychom měli a my si tady uděláme 9 z 10 jako první questík. Vrhneme se na to. Až udělám level 35, tak bych určitě chtěl jít zase do nějaké jiné oblasti na expení. Přemýšlel jsem tady o Feralsu, protože je to hned pode mnou. Moje je to taková příjemná oblast a zároveň jsem v ní ještě neexpil na kataklizmu nikdy, takže by to bylo pro mě příjemná novinka. A doufám, že teda tady brzo skončíme, jakož to tak moc nevypadá, že spíš bych tady ukončil natáčení, prostě bych to tady jakože ukončil. Umři. Prostě bych to tady ukončil v tomhle. Pardon, omlouvám se, že nekecám. Prostě bych to ukončil v tomhle. V tomhle Desolace. Nevím, jak se to přesně čte. Sorry. A
Šel bych do toho Feralasu, protože vlastně tam budeme mít víc expu. To je za kravinu. Protože tam budeme mít vlastně víc expu, protože je to vlastně oblast už pro vyšší levely. Tenhle quest si budeme rovnou splnit, protože tamten je až daleko. Takže valíme si splnit tenhle questík. A teďka mi tady dal nějakou dotku, že mi to generuje 50 životů a manu. Což je jako, nevím, proč vydává dotku výhodnou pro mě, ale já to beru. Takže tím není to spíš dotka, ale spíš je to hotka, že jo? Jakože healing overtime. A jak vidíme tady pár otazníčků, tak tam se vydáme něco zase odevzdat a rovnou tam máme nějaký questy, pardon. Měl bych se naučit skloňovat, dělá mi to opravdu velký problém. A odevzdáme si tam zbylý questy a začneme dělat nový questy. Tady doufám, že po mně nepůjde, protože je agresivní, nechoď po mně, prosím tě. A když už to mě jde, ale dobrý, mě to neublíží, já mu zdrnu. Jak vidíte, furt najíždím na ten Dungeon Finder, furt mě to láká, furt bych na ten dům měl náladu, rád bych si ho zašel. Jakože 100 odběratelů byste si zasloužili něco. Něco netradičního. Ale bohužel. Teď se omlouvám, jestli zase čeká pes. Ale vy už to znáte. Já za chvilku jsem tady. Jsem zpět a omlouvám se, musel jsem psa uklidnit, protože nechci fakt, aby mě zase čekalo videa. Jakož to dělal už na začátku mých let's playů. A mezi tím jsem si tady zapřemýšlel nad tím. Dobře, tak to asi být úplně nemělo. Zapřemýšlel nad tím, co mám dělat s tím questem. A už to asi chápu. Mám tady použitý ten quest item na ty koda. Uvidíme, je on to interrupnul. Tak asi až bude mrtvej, že jo? Peteval. Nebo zkusíme to takhle? Ježíš, se nechci vyhodit questy ten. Zkusíme to takhle. Oh shit, co děláš? Kruci. Use. Sakra, jak to mám asi udělat, podle vás? Já tady mám tady ten quest item na něj použít. A nevím, jak to mám vůbec jako udělat. Tak sakra, mě řekněte, o co v tom questu jde. Nechceš kodo mít, nechceš. Takže já si to budu muset přečíst. Kde to je, kde to je, kde to je, kde to je? Use the croc near pit energy cross. No jo, jenže... Já to zkusím ještě jednou, že to natauntuju. Zkusím to ještě jednou, že to pet natauntuje. A počísal jsem to takhle. Takhle. A nic. Nic. Nic, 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 nic. Ježíš Maria. Jsem se zapomněl, jak se to ovládá po té době. Tak nic, na tenhle quest se vykašlu, protože stejně za chvilku odsaď budu valit do Feralasu. Tak se na tohle vykašleme a valíme dál. Teď se umám, jsem teda moc nemluvil, protože jsem přemýšlel tím questíkem. Ale máme tady Kodos Tamed. Což předpokládám, že bude něco podobného, nějaká taková sračka podobná. Co po mně chcete? Máme quest item, že jo, předpokládám. Tak, ale kuš. To asi ne. Počkej, já se zase musím zorientovat. Musím se kouknout, jak se ten quest jmenuje. Kodo Roundup.
Takže kodo rounda. Breakers se do kodo. A jak mám asi přinést? Já mám přinést koda. Ale já nevím, jak mu je mám přinést. Jo, aha, ty budou až tamhle později. Aged koda. Ancient koda. A řekni mi prosím ti, jak ti je mám přinést. Zkusíme opět tenhle ten quest item. A to si myslím, že nám nepomůže. Ne. Tak vypadá to, že to na ICE nefunguje, nebo tomu já vůbec nerozumím, nevím. Fakt nevím. Kašlu na to. Hele, ale tady tohle ty mám, ten aged kodo. Tak já zkusím zabít. I když já vím, že tam je tamed, a to znamená ochočit. Víte, jak se mám asi ochočit, jako podle vás? Podle toho takové systému? A. Tak ok, počkat, takže já tady prvně zabiju tady ty ptáčky. A to jsem nechtěl vzít. Hele, look, nejlepší jak můj. Skoro. Tak co ten dunk? Nic. Fajn. Tak zkusíme další, prosím vás, jestli někdo víte, jak na ten quest. A teď si říkáte, jak jsem debil. Tak mě prosím vás omluvte. Ale... Hele, já jsem si vypl stopky, já jsem si nezapl stopky. No, omg. No. To je jedno. Kdybyste někdo věděl, jak na ten quest. A já to teď akorát tady nechápu. Tak mě prosím omluvte, ale... Já nevím, jak mám ochočit toho koda. Jo, vážně ne. Nevím, jestli tam tak nějaký quest itemy... Nevím, fakt nevím. Vážně jsem teď úplně bezradnej. Každopádně vím, že mám mít kod horny. A ty mě taky vůbec nepadají. Takže já to udělám jednoduše. A povalím dolů, protože stejně. Už ty questíky tady mám vlastně... Nemusím je dělat, že jo? Můžu už na 35 se valit do toho Ferlasu. A Ferlas je... Tady dole myslím, ne? Nebo tady? Dole. Jo, tady je Ferlas. Takže tam se pozic vydá. No a tady už to bude jiná zábavička, že jo? To je tímhle, jo, tímhle. Zabijeme tady nějaký sráče. Dobrý, zabili jsme oba. Tohle zabíjet nemáme. Tak budeme zabíjet jen to, co máme. A dunk, hele, už se nám objevil tank. Takže stačí jenom healer. Takže pokud by vám to nevadilo. A dunk by se opravdu šel. Tak já bych opravdu na to video natočil fakt dlouhý. Tak jakože jednoznačně o dost delší. Jakože poděkování za těch 100 odběratelů, i když vám chci udělat speciální videjko, který se musíte těšit. A dost kecání, protože jsem právě udělal level 35. Což nám umožňuje jít do Ferlasu, do kterého se za chvilku vydáme, ale prvně... Si chci dodělat ty questy. A tank tam furt je, takže chybí už fakt jenom healer. To je dobrý. To se musíme pak na to kouknout. To se na to mrkneme. A mohlo by se jít, že by bylo úplně super. Zase bych udělal nějaký to oživení v těch videích. Ale jak vy znáte... Mně štěstí nic moc nepřeje. Takže fakt tomu nedávám moc šancí. Podle stopek nahrávám 7 minut, ale ono už to bude nejméně 10. A teď jsme se dočkali epického zvuku, protože právě se nám otevřel Dungeon Group is ready, takže já to honem entruju. A chybí samozřejmě tank, který to zatím ještě nepřijímá. Ale kdyby se šlo, bylo by to vážně super. Jak už jsem říkal na začátku videa,
a uvidíme, jestli to tank přejme nebo ne. Protože jestli ne, tak já opět budu muset dávat reload. A zase to bude na hovno. A vypadá to, že se prostě Dungu nedočkáme. Což je škoda. Protože jsem se těšil. Ale určitě bychom se mohli dočkat v dalším díle. Věřím, že už to bude lepší. Ale vy už to snad znáte ode mě všechno. Hold. Oh, to jako co mělo být tohle? No, tak jak vidíte, právě jsme se dostali do dungeonu po hrozně dlouhé době. Což je super, já ještě si teda opět musím dát lomeno reload. Protože se mi ty hráči vlastně tam mají unknown, jakože tam nejsou napsaný ty jejich jména. Takže musím si dát reload, aby se tam napsali ty jejich jména, to je prostě na ISO také bugnutý. Někdo nám lívnul a bez tak to byl, ne, tank to nebyl. Takže chvilku počkáme. Ale můžeme to jít i ve čtyřech. Počkat, nejsou tady někde nějaký questy? Aha, už mám přijmutý. Paráda. Paráda, silklo ty beru. Třebu dom. No a my si zajdeme Dung, bude to úplně super, protože se vlastně i přes Dung je rychle XP. Jo. Přes Dungy je to super XPníčko, pokud teda si to tank agro jak má. Akorát lidi často nadávají na huntry, že si nepřebírají mobky, a to je normální. Každý pořád na někoho nadává, že jo? To nechcu. Ježíš, já jsem levej. A healer už je dead. Paráda. To všichni polívujou. Jak jinak, že jo? A já to budu opět zachraňovat. No jo, to my známe. To my huntři to známe, my také rádi zachraňujeme. Že ano. Dobrý, zabijeme posledního borca. Vidíte, a zvládli jsme to úplně na pohodu, protože jsme prostě dva huntři tady. Teď se mi to bugnulo. Bože. Bože. Bugnulo se mi to. Vidíte? To je prostě ice, no. Nemáte to oficiální server. A máte to prostě něco, co občas není úplně tak super, jak to vypadá. A leave nám další hráč, takže já zdrhám z Dungu. Zdrhám, run, bitch. Protože to nemá cenu, protože by všichni polívovali. Nevím proč, vždycky když jdu Dung, tak se tohle stane. Že ty lidi polívujou. Ale nevím proč to dělají. Cere mě to. Nemůžete si pak zajít pořádný Dung, proto jsem, a já jsem to teď napsal u jednoho mýho videa, přemýšlel o tom, že bych si začal platit ofík, zaplatil ofík a to bych hrál. Věřím, že něco je tam o dost kvalitnějšího než tady. Třeba ty Dungy a tak. Ale jak jste si všimli, otevřel jsem si tady talenty a dám si tady. Přečtu si s dovolením, co to znamená. Jo, tohle je dobrý spell, ten si dám. Že máte 5% šanci na to, že se vám resetne 40% fokusu. Když dáváte tyhle ty šoty. Ten Arcane a co tam psali. Arcane, Explosive a Black Arrow. Black Arrow zatím ještě nepoužívám. Šajze, tak. Tak a my se vydáme dodělat questíky.
aby jsme se taky hnuli. A příští díl už si zajdeme do Feralasu, kde budeme expit od 35. A takže asi takhle. Chce mě ten Dunk, protože jsem si ho chtěl zajít, vážně jakože chtěl. Ale teď už to nemá cenu, když to je za bosíka, 40 elite, to radši potom nejdu. Teď už to nemá cenu, protože už nahrávám jistě dlouho a jak vidíte, reloady mě to celý zkazily a už si nemůžu dát ani stopky. Prostě jsem už nahraný, jo. Tak, Petík mě tady hezky pomáhá v soubojích. Že jo, Pete? Tak, máme kompletní quest. Zabili jsme 10 z 10, hele, to je Alík. Ou, potom asi radši nebudu. Zabili jsme 10 z 10 nějakých borců. A já teďko nevím, jak se vám dostanu v toho Feralasu blbýho. Jo, a tady to půjde, tady je nějaká malá cestička, tady, že jo? Jo. Takže tam určitě půjdu, jen co si tady odevzdám ty questy. Expo se mi tady hezky, ale je čas to zde opustit. Aby jsme se taky hnuli dál. Musíme expit a expit a expit. Máme teprve 29. díl. Teprv. No, už je to dost, ale furt je to teprv. Jo. Splníme quest, tady na ty koda štvem, protože se nám to nechce splnit, teda aspoň mě. Pardon, sorry, že zívu. Ale já vždycky, když přijdu ke komplu, tak prostě zívu. Tak, kudy se zase tady dostanu? Jo, tady super. Konečně jsem našel správnou cestičku. Cestičku. Vezmeme si nějaký quest item, tohle je na hovno. Tohle, tak to beru, protože je to za nejvíc cashu prodatelné. Další quest už nám ani nechce dát, protože je to zlej chlap. Budeme si taky splnit tohle a tohle. Takže možná ještě dneska do Feralas, no dneska určitě do Feralasu nepůjdem, protože by to trvalo. Ale jdeme si splnit další questík. Fakt začínám přemýšlet o tom ofíku, že bych si ho zaplatil, jenže nemám na to prostředky, nejsem mega boháč. Takže fakt to zatím je ve hvězdách. Ale uvidíme časem, jak to bude vypadat. Samozřejmě ty hráči, co hrajou tady na Ice, tak by mi to pak bylo líto, že už tady nehraju. Takže asi tak. Uvidíme v budoucnu, jak moc, jestli vůbec ještě budu natáčet let's play, jestli to třeba nepřestane bavit nebo tak. Protože prostě proto no. Jako sakra, padej. Jako já bych s tím nechtěl skončit, protože mám vlastně teďko 100 odběratelů, za kterých jsem hrozně rád. Určitě bych dal třeba i teda dal. Bych byl rád za 500, nebo i fakt za tu tisícovku, to by bylo fakt úplně super, ale nemůžu přemýšlet takhle hrozně dopředu, protože fakt ještě vůbec netuším, co a jak bude dál. Zkusím si lognout další BGčko. Kruci. Jo, ono se to, vidíte, prostě furt jenom samý reloady to po mě chce. Takže to prostě ne, znáte jim já kašlu. Se zjívám. Komplu furt zjívám. Tak, splníme si tu další questík. Zkompletujeme ho a žádný další nám nedá. A já bych rád ukončil tohleto video. Akorát je teda dosláká tenhle quest.
A tady jsou nějaké questy na splnění. Takže vypadá to, že ještě končit nebudeme. Nebojte. Ten taure mluví fakt hustě. A máme tady zabít. Alíka necháme žít, protože to náš pohlavní nepřítel. Máme tady za quest zabít blbečky a tady ty svůpy. Takže se do toho jdeme ještě dneska pustit, ať taky něco zaexpíme. Určitě se také můžete těšit na tankovou výpravu, kterou hodlám natočit, ale to už asi na dneska. Ale uvidím, kdy tam teda by ta série mohla být, teda od ní čekám mnohem více jako od téhle. Protože tam chci chodit teda ty dungy hlavně. Protože vlastně je to tank, takže tank prostě nedělá nic jiného, než chodí dungy. Svůp, mám tady zabít ty svůpy, ale já tady nevidím. Tak jdem na tady ty borse. Šup, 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 šup. Berem, proč to nejde vzít? Už jsem se lekl. Jo, tady ty borce znám. Tady jsem kdysi dělal s Varem archeologii. Musel jsem je zabíjet, tyhle ty malý sráče. Oni až tak malí nejsou, ale jsou to sráči. Nevím, proč to zalo tyhle ty, když jsem klikal na prachy. Ale, okay, a jak se zakoukám, mám hodně malý bágl. 8, 6, 8, 6. To je hodně slabý. Takže by se mi určitě hodili nějaký bágl si v budoucnu koupit. Bylo úplně super. Zase by mě to pomohlo. Ježišmarja. Takže tady ty bor tady toho borce zabít nemáme. Ale tohle jo. A tohle taky jo. Takže tohle ne, toho taky ne. Toho jo. To nemám rád, když prostě máte hroudu borců a máte zabíjet prostě jenom nějaký z nich. To jako nechápu, proč prostě mu nedají na quest všechny. Hned by to bylo jednodušší. A jak tak koukám, ten quest budu dělat asi dlouho. Pojď. Ah, už po mně jde. Už po mně jde, řekl jsem mu, pojď a už jde. O, výborně. Padá mi z nich látek. To je super. Tebe zabíjet nemám, tak na tebe kašlu. Co je to tady? Aha, jo, jasně, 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 chápu. Takže se porozhlídnu směrem sem. Jestli tady jsou další. Jo, tohle právě zabíjet nemám. Máš nějakou super aulu. Paráda. Hellcaller. Toho už zabíjet mám. Hunter je opravdu pavá, protože to střílí samo. To střílí jen... Oh, Roguna. Bacha na ňu. Hunter prostě, to je prostě super klasa. 85 Huntera nemám. Protože... jsem mě to nějak... Nevím. Oď jakže já mám rád Huntera, je to super klasa, ale prostě 85 jsem si neudělal. A momentálně teda už začínám dělat, že jo? Těmhle super let's playma, a jestli to fakt někdy 85 uděláme. Panečku, to bude video. To se těšte, protože mám naplánovaný, jestli to fakt uděláme, tak mám plánovaný úplně super video. Kterým vlastně... Už jakože jsem ho začal dělat, ale opravdu jenom začal, ale nemůžu to video udělat teď, ale prostě to byste pochopili, až kdybyste to viděli. Prostě fakt super nápad, který mě napadl. A věřím, že by vás to, se vám to mohlo líbit, mohlo by vás to bavit. Padej ode mě. A určitě bych byl hrozně rád, kdybych tu 85 někdy dotáhl. Tak, hele, další Roguna, ty potřebujem.
Tak. Vím, že dneska natáčím dlouho. Ale jelikož jsem dostal ty stovky odběratelů, tak vy si to zasloužíte. Já doufám, že teda už nemelu kraviny, že už nemám co říkat. Protože na začátku vždycky mám hrozně moc informací, co vám chci říct, a pak na to zapomenu. Určitě zdravím všechny Slováky, jak jsem již zmiňoval, kteří mě sledují, protože je to opravdu super, že vlastně Slovák si prostě dá do vyhrávání CZLP, jo. Že prostě podle mě Češi to, by tohle to neudělali, že by napsali SKLP. Proto jsem aj přemýšlel o tom, že bych napsal u svých let's playů CZ/SK. Možná to udělám, dost jsem o tom jako přemýšlel, ale ono si myslím, že je to psa jedno. Ono i tak vy to najdete, že jo. Tak máme tady další dva questy. Já se jeho nevezmu. Tak zabít toho borce. Tak, paráda. O, co s těma se mám jako dělat? Missing reagent. 10 pieces. Zase nějaký quest, který nechápu, ale uvidím později. A myslím si, že to má být, že vlastně 10. Že mu dám 10 těch mas. A on mě za to dá něco, nějakou kravinu. Jo, a jak jsem předpokládal správně, to maso padá ze všech. Takže já teď budu hlavně spíš chodit a hledat ty roguny. Jo. Jako kdybych to neříkal. Jsem prostě jasnovědec. A je super, že teď jsem chtěl říct, že z každého padá maso, OK, nepadá z každého maso. Vím, že tady to zabíjet nemám, ale aspoň z nich padá to maso. Jo. Kterých potřebuju 10. Takže já se zabiju také borce, budu mít maso, splním si questík a příští díl si povalím pěkně do Feralasu. Tak zabijeme další, ať máme další maso. Ten explosive shot je na XP opravdu super. A vylde se nám tady další roguna. Už jen jedna roguna. A pak už bude quest skoro hotový. Já se hrozně těším na třeba 70 nebo 60, až budu prostě chodit ty PvP, protože já prostě Hunter. Hunter byl moje první klasa, kterou jsem udělal na Votlku na 80 na free serveru Twinstar, asi většina z vás myslím znáte. A bylo to pro mě super, ani nevíte, protože ten pocit, když jste poprvé si udělali 80, no asi možná víte ten pocit, pokud se to někdo udělal, ale prostě je to opravdu super pocit. Poprý prostě takový ten velký level, takže je to pro mě normálka. Hele, jde po mě Roguna. Jo. Ale prostě bylo to super a prostě ty vzpomínky na to jsou fakt dobrý, když si prostě pamatuju, jak jsem do toho Huntera hrál. A ty Battlegroundy, že prostě jsem všechny spely si tady klikal a s tím se prosil asi každý. Já proti tomu nic nemám, když si to někdo kliká, prostě je to každýho styl. A že jsem si ty spely právě, že tady hezky klikal a prostě jsem si hrál, jo, je to jedno, co ostatní říká, prostě jsem hrál a hrál a prostě mě to bavilo prostě. No a pak jsem z toho Huntera prodal, protože mi Borez to nabídl 80 palacha, který měl o dost lepší equip, prostě protože on ten člověk jenom chtěl Huntera, měl i super profese, ale byl to Alík, Human, já jsem tam to předtím měl trola a vůbec se mi to jakože nelíbilo za to hrát, když to má lepší equip. Měl to tankovací equip, ale jsem neuměl v té době ani tankovat vůbec. Já ne, že bych se teď nějak uměl, ale prostě mi to hrozně mrzelo, že jsem tady tu nabídku prostě přijal a už jsem to nikdy nemohl vrátit zpátky. Paladina jsem prodal. Jo. Paladina jsem prodal a koupil jsem Mage. Koupil jsem Mage, jo, přesně Mage. A za toho jsem pak hrál hrozně dlouho, to mě strašně bavilo, chodil jsem Dungy. Jo, teď mi jasný, kam se mám vrátit.
chodil jsem dungy a hrozně mě to prostě za něj bavilo. Měl jsem vlastně první arcane talenty, pak jsem si dal fire, frost, všechno možný. I když jsem to neuměl, tak mě to prostě strašně bavilo, vůbec si nepamatuju, v té době jsem ještě neměl ani DPS metr, prostě nic, jo, prostě jsem to fakt nebyl vůbec dobrý vovkař. A za ty si říkám, tyjo, taky lidi jak můžou hrát, ale prostě já si myslím, že se tím musí projít jako každý, že prostě každý jednou se dostane do toho sádia vovka a řekl vám, když už to vovku umíte jako trošku líp, jako se považuji, že už prostě fakt nějaký zkušenosti mám, tak už to není taková sranda, už vás to nebaví tolik prostě. Ty začátky jsou nejlepší, jak prostě poznáte tu hru, líbí se vám každý quest, cokoliv děláte, prostě to je úžasný. Quest jsem si splnil. Juhu. Juhu. Tak. A dneska uděláme 36, tak vypadá, protože já ještě tady musím zabít no toho Hate Fury. Hate Fury. Toho ne? Omlouvám se, že frkám. Mám rýmičku. Musím zabít toho Hellfury. Ježíš, tak nechci Hellcaller. Chci Hellfury. Nebo jak to tam je? Hatefury, ne Hell. A jo, já se blbě nevím ani číst už. Hellfury. Hatefury, kurva. Proč říkám Hell, když říkám... Ne, to není on, to není on. Proč jsem do něj začal šít? Ne, hehehe. To taky není on, ale já ho zabiju, protože mě sere, srešně, srešně. Musím zabít teda najít. Jo, je tady. To je on, je to on. Čau kámo, čau dead, čau, ahoj. Tak to byl on, ne? Ne, to nebyl on. Chci bet, ježiš, to nebyl on. Ach jo. Ach jo, budu brečet, lomeno kraj. Hele, tady je, to je on. Jupi, je tu. Chci musím zabít tohohle Shadowstalkera a quest kompletní, paráda, super. Pete, prosím tě, běž po něm. Au, čau. Tak, healing potion nepotřebuju, akorát to bude zabírat místo Vaglu. A až tady se to odezdává krucina. Heavy metal. Vy chcete, abych vzal heavy metal? Ale já neposlouchám heavy metal. Zde vidíme Alíka, kterého možná zabije. Ale ne, protože jsme v Let's Play a jsme míru milovní. Budeme se chovat, že jsme míru milovní. Tak, škorpid je na Cersei. Teď jsem kecal, protože já jsem říkal, že neposlouchám heavy metal, ale heavy metal rád, to je super hudba. Takže jsem fakt kecal, sorry. A mám tady ještě nějaký ty jejich vajíčka, tady ty. Swoop nest. Jo, aha, swoop. Pojď swoope. Vyběme swoopa. Swoope, pojď sem. Swoop je mrtvej. Tak, a já teď nevím, co mám zase dělat. Swoop nest. Swoop egg into swoop nest. Tak, jo, tady to bude, jo, jasně, lidi, já to chápu, jos. Jsem fakt dobrý, že jo. Tak, musím vlíct tak hezky dovnitř a nakliknout na spell. Protected. Jak to mám protectnout, když bych to měl spíš zabít? Jo, aha, takže swoop egg protected, že ho zabiju. OK, to zní fakt logicky. Já to beru. Ale pod slovem protected si nepředstavuju zabít. Pod slovem protected si představuju chránit. A nevím, jak ho zachráním, když ho zabiju. Hele, tu nějaký... Jo, to je furt ten stejný paladin. To mě nezajímá. Heavy metal. 07 element. Že jsou to tyhle elementálové, který on teď zabil. Že jsi si chodnou tady vyvolal, to seš magor. To je ono, že jo? Ale jo, je to ono, ochrana mi to neukazuje, je to ono. Teď si taky koukám, že tady mám nějaký quest item, ty koda. Že možná jsem fakt blbej. A že to není jenom možná, že jsem asi fakt blbej.
Takže dnešní díl byl určitě hodně dlouhý. Určitě hodně. Možná 40, 50 minut. Mělo to být poděkování za to, že jste mi dali 100 odběrů. Fakt hrozně moc díky. Budu se snažit vás bavit dál. Pokračováním Huntera na těch vyšších levelech něco prostě hrozně na to těším, na ty vyšší levely. Ale teď už jsme u konce, protože je na čase skončit. Co jednou začne, to taky jednou musí skončit. Skončit. A doufám, že teď udělám level. Juhu, level 36. Si je to tady, máme úplně nový epický spelík. Spelík, dokonce dva spelíky, který jsou úplně na hovno. Ale to je jedno. Já vám děkuju, že jste se dokoukali sem. Ještě jednou díky moc za 100 odběrů. Budu hrozně rád, jestli napíšete like. Ten napíšete like. Jo, napište mi like. Budu rád, když mi napíšete koment, like. Prostě budu rád, když napíšete koment, nebo dáte like, nebo dáte odběr, takže já vás vítám, vítám. Už se s vámi loučím, protože už si mě prostě úplně totální hrabě, kdybych chlastal, takže čau čau, vidíme se u dalších videí, už prostě musím ukončit, ještě jednou díky moc, čau čau.